To je taková ta chytrá věta. Tak jsem teď už jsem jí zandal, můžeme jít domů. A někdo ti říká, pane podnikatel, nebo to nebude fungovat, nebo finanční poradce. A ty najednou zjistíš, že tam jsou jako úplně jiní borci. Jo, jsou tam lidi, kteří mluví třeba 8 jazykama. To, že to je trapný, neznamená, že Přesně. to nemáte dělat, nebo že bych to neměl dělat. Prostě je to nějaký první krok, který udělám a tím, že ho udělám, tak jdu dál, zlepším se, vím, co udělat příště a co neudělat příště, jak postupovat, že jo. Je to takový mé trochu heslo, že jako lepší krotit bejka za koule, než kopat osla do prdele, že cítíš, že by si něco měl dělat. A řekneš si, ty mám já na to, tak ještě možná půjdu se učit. Jo, takhle. Tenhle ten pocit to je. Tady v ten moment seber se, vyzkoušej to. No jasně. No. A až když zjistíš, že to nepůjde, tak se vrať zpátky k tomu učení. A nebo to vyzkoušej a pak se jdi učit. Je neuvěřitelný, že když si člověk něco usmyslí a i když proto nemá vůbec žádný jako vlohy nebo žádný speciální čas na to nemá připravený, tak jako když chce, tak prostě jde po malých krůčkách a dokáže to. No. Přesně. A od toho jsou ty deníky, že si to jakoby uvědomíš, že jsi tam byl, že kdyby ten deník nebyl, tak na to zapomeneš. Jo, bys minulý díl třeba jak mít lepší sex. Jo, jak? Jo. A odpovíš si, já nevím. No jasně. Jak udělat víc klientů v podnikání? Jak být spokojenější? Jak třeba já jsem takový vztekloun, jak se tolik nestresovat, když se mi zasekne ten počítač? Zdravíme všechny, vítáme vás u 3. dílu podcastu Mindset hráče. Se mnou jako vždycky tady. Zase se vidíme. Čau Domčo, po dlouhé době se zase vidíme. Takže Domčo, minule jsi mi to dal sežrat, dneska to dám sežrat já tobě. Tak se Mám tady krabičku. No, klasika. Naše tajná krabička, ve které jsou otázky. Minule jsem si vylosoval blbou, Dominik docela taky. Byl taky na sexuální téma trošičku, i když tak tam moc není. Co vím? I když jich tam moc není, tak ale... O co nám bylo řečeno? Může. Tak ukáž. Tak to jsem zvědavý. Je další tahle. Co bylo nejvíc trapný nebo bizarní, což si kdy musel udělat kvůli práci? Trapný nebo bizarní kvůli práci? Tak když jsem začínal vlastně s celkovou videoprodukcí, tak získání těch klientů nešlo jinak než po známých a tak. Takže natáčení prostě dost trapných věcí divných, jako třeba, když to řeknu, nějaký natáčení koní, potom natáčení sekaček. Ježiš, aha. No, takový, no trapný, no. Trapný jasný. A jinak zaměstnání, v kterém dělám je. Ale podařilo se. Podařilo se. Bylo to trapný, to můžeme rozvíjet, že i když je to trapný, tak určitě to stojí za to udělat ten první krok. A jít do toho a mít nějakou tu svoji vizi vyšší a i když to bude trapný nebo bizarní, jako natáčet koně bylo bizarní a to, co jsme tam... Ale byl to můj nápad, jo, já jsem to jakoby přemluvil ségru mojí přítelkyně, aby vlastně jsem jí mohl natočit, protože chtěl portfolio, že jako natáč mi akční věci, jako ty plány, ty myšlenky v hlavě byly jako různý, co já udělám jako portfolio svoje, a tam prostě bylo, nebo vlastně z tradu jsem natáčel v řezbářství, jo, to nebylo taky trošku bizarní, ale ne trapný, jako dobrý, ale... Koně, tyjo, tak ty jsou slušný. No, ty jsou, no, a jinak prostě to, že to je trapný, neznamená, že to nemáte dělat, nebo že bych to neměl dělat. Prostě je to nějaký první krok, který udělám a tím, že ho udělám, tak jdu dál, zlepším se, vím, co udělat příště a co neudělat příště, jak postupovat, že jo. Přesně. Takže... Hlavně se tím nenechat zastavit, jako, že to bude, kdo na to bude koukat. No.
Tak se ti budou smát, no. Mě se smáli, jako když jsem rybář dlouholetý, natáčel rybářský filmy, seriály a první videa, který jsem natáčel na telefon. Katastrofa. Lidi mi psali, jaký jsem trouba prostě, jo. A teďka prostě natáčím filmy do online televize a jsem za to placený. Takže je to jenom let's go začít. Let's go, vůbec se s tím nenech se tím zastavit a nikdo se tím nenechte zastavit, protože to jsou prostě fakt jenom keci. Bude to trapný, snad každý začátek byl trapný a každý kvůli práci nebo penězům udělá něco bizárního někdy. Hele, takže já mám taky jednu historii. Dělej, ty. A já vím, že bych si měl brát z té krabičky. No vezmeš, ale řekni ty. To chci říct, jo. Já jsem byl ve Španělsku a byl jsem už strašně zoufalý, prostě rozdal jsem třeba 100 životopisů, bez zprávy, bez odpovědi, nic, takže to znamená nevzdávat to a říkám, já na to sedu a budu realitní makléř. Jo. Kámo, já jsem si vzal oblek. No já jsem si oblík do obleku, vzal jsem si taštičku a šel jsem do takové taštičku, od notebooku a šel jsem do takové budovy a že půjdu jako do té kanceláře a začnu se tam s nima bavit, jestli prostě mi tam dají nějaký job, ne. Anglicky ještě. A ještě anglicky, a vůbec španělsky jsem vůbec neuměl. Tam šel, tam byly ty sekuritáci, kámo, to byla fakt budova, jak hovado. Předtím stály Ferrari, vole. A to si nepřeháním. Fakt tam stály třeba 3 Ferrari. Obří budova, jedna snad z největších ve Valencii. Já tam vletěl dovnitř. Tam byly ty sekuritáci, ne. Já na ně. Olá. A šel se. Kámo, kamenný výraz. Jakože totálně kamenný výraz. A já tam šel, jak kdybych tam chodil každý ráno do práce. Šel jsem do výtahu, zmáčknul jsem 16, vyjel jsem do toho 16. patra a začal jsem v tom baráku chodit realitka, králice. S překladačem. Jsem tam přišel, zaťukal, dobrý den, bum, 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 máte nějaký job, nějakou práci, jsem ten a ten, dělal jsem ve financích, tady ty zkušenosti, to jsem měl trochu naučený jako španělsky, abych jim to jako mohl vysvětlit. Tak, asi v 8. patře jsem vyšel z té jedné kanceláře. A tam byly ty gorily, ty vole. Čekali na tebe. Čekali na mě. Ne. Chytli mě. Nadzvedli mě. A já takhle dělám těma nohama jenom v tom vzduchu. Jak ve filmech, vole. Já jsem jim říkal ještě takový skrček, říkám, pust mě, ty vole. Co mu to říkal mé česky, ne? Říkám, do prdele. Mě odnesli a mě vyhodili, vole. Mě vzali a hodili takhle z té budovy. Takže jak typicky. Takže prostě to bylo fakt jak z filmu. Bizarní a i to jsem byl ochotný udělat pro to, abych dostal práci. Takže jsem byl tam úplně za největšího exota, co tam víc. Škoda, že to není natočení, to bych se rád podíval. Ale to by bylo fakt vtipný. Já byl strašně naštvaný na ně. OK, skvělý, no. Tak teď ty. Let's fucking go. Počkej, tady tam se mi nějak to. Za jaké největší blbosti ty utratil peníze, když se ti začalo dařit? Já jsem strašně skromný člověk, jo. Já si toho moc jako nekupuji. Já asi neumím úplně nějak jakoby. Když jsi jako byl žádnou blbost, jako. Jakože já si neumím úplně tak jako dopřát, že bych řekl, jako, a teď se mi daří, jako a teď si něco. Já fakt tím, že jsem začal úplně od nuly, tak já si to jako vážím, jo. Ale třeba jako vím, že jednou jsem nějak prostě šel do klubu a už to právě bylo takový jako to. Ráno jsem se probudil, pro někoho to je nic a pro mě v té době to byly peníze a tam prostě 5000 minus, ne, z toho klubu. A já jenom, ty vole, tak to je hodně zbytečný, jo, tak to byla třeba blbost. Nebo jsem si koupil třeba jednou strašně drahou voňavku. Úplně zbytečně prostě. A to jste si ti voněla. Byla dobrá, no. Byla dobrá. Chanel, ty vole. Hnedka jsem to... Ty vole, to je pánská. Ježíš, ty jsi kecal. Jo, prostě jako moc to nedělám, ale jako stalo se mi to, no, že to, anebo se mi hodně stávalo, že jsem si vždycky zkoušel nějaký aplikace, nějaký předplatný, třeba Duolingo. Jo, tak to jsem zkoušel. Zapomněl jsem ho vypnout. A jelo ti to. No a pak se mi to začalo strhávat, ne? Vždycky si říkal, ty troubo jeden. Proč jsem to nevypnul? No, takže to jsou jenom takový jako ty.
Tak abych se přidal, ty si řekl moji otázku. Já bych řekl, že za mě to jsou jako oslavy, narozeninový oslavy moje. Tak já hrozně rád jako slavím s kamarádama a chci dopřát prostě všem všechno. Aha. Víš, takže jo, ještě donedávna jako jsme dost pili a fakt jako pařili, užívali si, takže třeba teďka poslední narozeniny 25, tak jsem všechny vzal na chatu, na Berounku, kde jsme postavili 2 party stany, hráli jsme tam jako hudbu na playery a všechno jsem to jako zaplatil, takže na 26 jdu taky. To je dobrý. Ne, to ne, já jsem právě, že 25 jsou poslední, protože ve 24 jsem si uvědomil, že OK, už musíš něco dělat, musíš makat a už jsi užil jako spoustu spoustu parties, byl jsem chvíli DJ, hrál jsem v klubech a řekl jsem si jako, že teď něco chceš udělat do budoucna. Okay. Takže 25 narozeniny byly poslední, kdy jsem tohle udělal a pak jsem říkal maximálně ve 30 zase udělám nějakou pořádnou party, protože 30 jsou 30. Ale 25 byly poslední, co jsem udělal takhle a už neslavím do 30 narozeniny. Jako. Okay. Ale to byly jako blbosti, který jsem utrácel, no. Slušný. To jsem jako nechal, no, třeba vždycky 30 za tu oslavu určitě. Tak to je paráda. To je všude, jako. 3 bazény jsme měli nafouklý vodou, prostě každý měl to zvířátko prostě nafukovací, které měl v tom bazénu, víš co, vodní války s balónkama, Kejta se točila. Tak to je super, tak to jsou ale užitý peníze. Užitý jo, ale když se potom víkendu zbudíš a těch 20 flašek tvrdýho je vypitejch a ty nevíš pomalu, co se dělo, pak to vidíš z videí a tak a jako užil jsi to mega, ale teď už vím, že ne, že jako tohle už nechci to dělat, takže. Je to lepší dát si, já nevím, 1-2 piva na chuť. Přesně. Pamatuješ si, trošku a stejně si to užiješ. Užiješ si to stejně, přesně. Takže tak. A není ti blbě. Protože to je nejhorší. Je to horší a horší. Já mám ještě jako hrozný stavy po alkoholový, že to je celý. Je vždycky blbě, no. Takže proto už jsem to přestal. Tolik. Good job, good job. Takže tak. No Let's tak go. Přejdeme k tématům. Tak jo, jdeme na témata. Dneska tady jsou hlavní témata učení se a zároveň prokrastinace, protože občas úplně ne vždycky se učíme tak efektivně, jak bychom chtěli a je to třeba jenom zástěrka pro to, aby jsme nemuseli nic dělat. A pak další věc je jako to, na co se soustředíme a to vede i potom k nějakým jako zlomovým bodům, takže to je něco, co bychom tady dneska chtěli probrat. Takže let's go. Let's go. Tak začneme tak jako z povrchu. Kdy naposledy jsi si uvědomil, že tě brzdí vlastně tvoje hlava hlavně a ne ty okolnosti kolem tebe? Ale asi jsem si to uvědomil, když jsem jako se vrátil ze Španělska a pořád jsem měl jako ty pochybnosti, jakože ještě tohle a ještě tady to se doučit a ještě tady se zlepšit. Víš, jako pořád bylo prostě co jako mít, co ještě se naučit, jako. Být jako lepší, no, jasně. Co ještě to a byl jeden moment, kdy jsem si sepsal takový velký papír a na tom byla napsána věta jako věřím tomu vůbec, že to půjde. Aha. Věřím vůbec tomu, že to půjde, jako. No a ten papír jsem si na něj napsal, proč tomu nevěřím. A ten večer jsem byl zastaven policií České republiky, protože jsem to polil lihem, hodil jsem to do labe a zapálil. A já to chtěl jenom jako spálit, jakože lodičku, jako, že to jako odpluje po té řece, jako, že jsem se těch pocitů jako zbavil. Jenomže jak jsem to k tomu ještě zapálil a oni mě viděli, jak tam u toho stojím, že jo. Teď tam hoří, teď to tam jede, jo, tak no nic, prostě ono, pak se to samozřejmě potopilo, jako každá jiná papírová loď. Nic se nestalo prostě, ale takže tam jsem si to uvědomil, že vnitřně jsem tomu pořád jako nevěřil na 100%. Ještě pořád to tam bylo takový pochybnosti. Mm-hmm. A jaký největší bullshit byl? Ještě to nestačí. Ještě to nestačí. Ještě tohle, jo. ještě jedno to prodejní video, ještě to
A vlastně kolikrát znamená, že nemáš výsledky, že to jako nestačí. Třeba to je jenom statistika. Třeba ty první 3, které ti nevyšly, jsou ty poslední a z těch dalších jako z 10 vyjde, teď už 7 vyjde. Neznamená, že ty první 3, které se povedly, mohly být na začátku. To nemusí být, že 7 vyjde a 3. A nebo vyjdou 2, 1 ne, 3, další ne. A pak můžou být další 2. Takže měl jsi někdy prostě období, kdy ses hodně učil, třeba, já nevím, koupil jsi z kouče, učil ses hodně videa a spíš se zaměřoval na to učení, než na to, abys šel do té akce, jako na tu přípravu a spíš si jako prokrastinoval, tak aktivně prokrastinoval. Takhle jsem prokrastinoval asi jenom na začátku ve financích. Že jsme pořád měli nějaký porady o pojišťovnách, o tomhle. Ty si připadáš, jak jsi strašně efektivní. No, týmová porada a tohle. A pro ty lidi některý to funguje skvěle. A třeba v těch financích to bylo jako zařízený dobře. Že to know-how, jako tam, kde já jsem byl, já byl ve Forfinu, tam to bylo jako fajn. Ale prostě občas, i když vím, že to bylo super a že spoustu lidí z toho jako čerpalo, a tím proto jsem to tady i tak začal říkat, já to vůbec nesnižuju, tady tím, vůbec. Ale já vím, že vnitřně jsem si nalhával místo toho, abych třeba šel volat a dělat cold calling a domluvit si schůzku, tak jsem říkal, teď mám školení. jo. Teď mám já školení. Takže nejdu navolávat. A naopak, když jsem měl navolávat, tak to bylo zase něco jiného. No, už to nebylo to školení. Takže vlastně jako to bylo takový, kdy jsem fakt jako cítil, že je to taková třeba zástěrka. Jako, jo. A potom jsem spolupracoval ještě třeba s jednou společností a tam taky pořád nějaký porady, meetingy. Já teda nevím, já když to teď dělám jako sám, nebo ještě s nějakýma lidma, co se mnou spolupracují, jako my ty meetingy jako vůbec nějak nehrotíme. Si zavoláme, když je potřeba a jedeme, když je něco vyřešit. Jsme tam samostatné jednotky. Jo. Takže tak. A jak se učíš teď? Hele, Jako přímo do detailu. Víš, že třeba určitě koukáš na nějaký vzdělávací videa a tohle, tak... Jo, tak mám nějaké jako 3 formy učení. Jedna je moje koučka a tam si po každý, jako na každý terapii si prostě zapisuju jako věci, kde bych se chtěl posunout, kam bych chtěl jít, kde bych se chtěl zlepšit. Mám to všechno jakoby v poznámkách, abych prostě si to mohl jako se k tomu vracet. Tak to je první. A tam se vlastně učím tím stylem, že přímo jako koukám na ty situace, které se mi dějou v tom životě a pak podle toho si otevřu nějakou určitou poznámku, co potřebuju. To je první. Pak je druhá. Koukám na podcasty třeba s mýma oblíbenýma jako koučema, podnikatelema, sportovcema a tam tak jako na to koukám a snažím se si z toho nejenom jako na to poslouchat, ale jako vyzobat si třeba něco, co mě baví. A děláš si poznámky z toho třeba? Dělám. Píšu si všechno, já jsem takový zapisovatel. A potom vlastně mám ještě jako komunitu The 1% a to je pro mě vyhrazený nějakých 45 minut až hodina. Denně jako, nebo? Denně. Dáváš tomu každý den prostě? Hele, většinou jo. Samozřejmě já jsem takový ani z nervu úplně na krev, ale snažím se každý den a tam si to studuju jako podle toho, co potřebuju. Jo, když se třeba na začátku jsem si potřeboval nastavit nějakou vizi, tak jsem tam hodně studoval mindset, tak zase jsem potřeboval zlepšit třeba prodeje, tak jsem koukal na nějakou jinou strategii, než třeba dělám já a různě jsem to jako měnil, abych vlastně jako mohl dosáhnout nějakého jako lepšího výsledku, když to řeknu takhle. Jo, takže 3 typy učení. Koučka, podcasty a pak ty programy, které já si třeba jako předplácím. Já to mám dost podobně, akorát bez té koučky. Nemám vlastně kouče vyloženě až na to, že ty si můžeš vzít z těch nějakých videí, který pozoruješ, takže to je kdyby tvůj kouč, který ti jako nedává sice přímý feedback na tebe, ale může to být tvůj kouč nějaký, protože ty máš určitý počet lidí, který jako sleduješ a dáváš jim hodně pozornost. A u mě to je třeba jako hodně myšlení k bohatství, určitě spoustu diváků zná myšlení k bohatství, legendární, tak program legendární, tak vem si už přes 100 let, napsal to Napoleon Hill,
při krizi vlastně to vydával, takže jako, ale co jsem chtěl říct, tak vlastně ten program Bob Proctor Living the Legacy, tak to je něco, co si může říct jako koučování, že fakt jako on mluví k tobě, tam je to udělané, že přímo jako mluví k tobě, takže tohle studuju já, hodně si z toho zapisuju, takže jako ty a to samý i s těma podcastama. Teda z podcastů si nedělám moc výpisky, většinou třeba jenom do telefonu, že si zapíšu ty body, co mě zaujaly. Já taky do telefonu, jako samozřejmě. To ne na papír, nejsem. No jasně. To se ztrácí. No, to se ztrácí. Ne, jako třeba program The 1%, tak to prostě jedu na papíry. Z každého videa si dělám výpisky, prostě, abych si to pak mohl číst, víš, dokola, abych si to nezapomněl, abych si to furt opakoval. Pak si to čtu právě několikrát prostě týdně, třeba i celý ty deníky, vyhradím si 2 hodiny, abych si přečetl celý deník. A to mě vždycky jako připomene to učení. Víš, že jsem se učil. Chci se tě zeptat, když si to píšeš takhle teď na ty papíry a říkáš, že se k tomu vracíš. Já to dělám taky. Jak na to koukáš, když třeba už se posuneš, jo, za ty 2-3 měsíce. No jasně. Koukáš na ten start a tam si píšeš i to, jak se cítím. No jasně. Tohleto, tamhleto, začínám tady, tohle otázky, viď, otázky. No jasně. Co na to říkáš pak? Ale říkám si, tohle jsem řešil, jo. To už mám vyřešený teďka v hlavě. A jako vidíš tam přesně na těchto zápiskách, to bych jako doporučil každému psát si notýsek, i když jenom jako ze svý hlavy cokoliv, tak aby se s tomu mohl vrátit a vlastně zreflektovat to, že jsi byl někde a teď jsi už někde dál a že jsi tam byl, aby si to jako nezapomněl, že jo. Takže koukám na to tak, abych ti odpověděl, že prostě tohle už jsem vyřešil a je hustý, že jsem to vyřešil, jsem to zvládnul vyřešit. Třeba z vizí. Prostě v životě by mě nenapadlo si sepsat nějakou svou vizi, udělat si vision board, mít tam obrázky a tohle. A když si jdu do těch deníků, co jsem si o tom psal všechno, tak říkám jako hustý, že jsem to zdá jako takový práce, jenom to s tím letím, že prostě je neuvěřitelný, že když si člověk něco usmyslí a i když proto nemá vůbec žádný jako vlohy nebo žádný speciální čas na to nemá připravený, tak jako když chce, tak prostě jde po malých krůčkách a dokáže to. No. Přesně. A od toho jsou ty deníky, že si to jakoby uvědomíš, že jsi tam byl, že kdyby ten deník nebyl, tak na to zapomeneš. Určitě, ty taky, že jo? Určitě. Jak se třeba vracíš k tomu? Moc ne. Ne? Moc ne. Ale když už se k tomu vrátím, tak si to prostuduju jako pěkně. Já hodně koukám dopředu, ale tolik asi jako ty se k tomu teda nevracím. Upřímně. Ale zase jsou body, který když potřebuju, tak se vracím mega často. No, jasně. Jo. Když to potřebuju a je to nějaký moje jako téma, tak tam jako se vracím jako pořád. Pořád, jo. Já jsem taky nemyslel, jakoby, že na ten úplný začátek, tam se taky nevracím často. Třeba 2x, 3x za rok se tam vrátím a ten úplný začátek. Ale spíš myslím ty věci, co jsem si napsal před měsícem, před 2. Víš, jakoby, že abych si to opakoval. Abych na to nezapomněl, abych si to furt jakoby do té hlavy vštěpoval, abych to pak už bylo to automatický prostě. Hele, tak tohle já mám trošku jakoby jinak, protože já když už si na tom coachingu nebo takhle něco řeknu, tak mě to v té hlavě jakoby zůstává. Ale pak třeba cítím, že někde mi něco necvaká, prostě, že říkám sakra, něco, znáš to, ne, ten pocit, něco dělám blbě. Jasně. A nevíš úplně přesně, kde začít, tak OK, v ten moment já jdu do těch poznámek. Jo, jasně. Tak když jsme u toho studia, jak poznáš, že studuješ, nebo ty si předtím vlastně říkal, že se jako prokrastinoval s tím, že ses učil nějakým způsobem, jak jsi to poznal, jak poznáš, že prokrastinuješ od toho, že se jako fakt učíš, protože to je užitečný? No to poznáš v břiše. Poznáš v břiše, že jsi takovej jako, víš, jako prostě, že místo toho, že podle mě je to tak, že cítíš, že by si něco měl dělat a řekneš si, ty mám já na to, tak ještě možná půjdu se učit. Jo, takhle. Tenhle ten pocit to je. Tady v ten moment seber se, vyzkoušej to. No jasně. No. A až když zjistíš, že to nepůjde, tak se vrať zpátky k tomu učení. A nebo to vyzkoušej a pak se jdi učit. Takže takhle, myslím si, že to je tohle. Myslím si, že tady v ten moment, když máš ty takový jako, no měl bych, ale bojím se, tak se radši půjdu učit, tak to nejdřív zkus. A pak se jdi učit.
Tak teď jsme probrali dost to učení, myslím, že jsme do toho i trošku šli do hloubky a teďka trošku k neúspěchu. Jaký neúspěch tě nejvíc posunul, ale v tu chvíli jsi ho vlastně nesnášel a teď jsi za něj vděčný? Ale jako neúspěch, neúspěch. Nedařilo se mi překonat jako to společenský stigma, nedařilo se mi cold calling, byl jsem z toho strašně nervózní, prostě nedařilo se mi v těch financích překlenout ten bod jako toho, že už to funguje. Aha. Že si na sebe aspoň nějak vyděláš. Jo. A tady ten neúspěch asi jsem fakt jako nesnášel, jakože že to prostě jako nejde, až jsem začal jako zkoumat vlastně, proč to nešlo, nebo co je zatím, jako jsme se bavili právě minule, co je zatím stigmatem, co je zatím, když někdo něco říká. A úplně něco jiného. To, co bych chtěl každému doporučit, no, že vlastně tady v ten moment si říct jako OK, možná to nejde, ale co je zatím prostě, proč to nejde a tak. A já jsem to tenkrát jako neudělal, akorát jsem se jako nervoval a pak vlastně jsem se rozhodl, že v těch financích končím, i když to vlastně nebyla jako úplně vina těch financí, když to řeknu takhle. Jo, protože každý ten biznis je stejný, nebyla to vina v těch financích. Takže asi tady to bych řekl, že samozřejmě byl jako neúspěch. Neúspěch, je to nějaký způsob cesty, prostě, jak jsi říkal v minulém díle, chyby musíš si uvědomit, že budeš dělat chyby, že jo. Hlavně jako ten úspěch si musíš jako zasloužit, že jo. Aha. Jako to ti nespadne do toho klína, to už jsem říkal i minule, a to budu opakovat pořád, prostě jako nikomu vám to nespadne do klína prostě, tak je to tak nefunguje prostě, to nefunguje, jo, takže neúspěch, záleží co je neúspěch. Jo. Pro každého je to něco jiného. Na té konferenci, kde jsme se my dva potkali, tak Vašek řekl skvělou věc. Ty nevíš, jak ta špatná situace, která je dneska, pro tebe bude vypadat třeba za 5 let. No jasně, no. Takže se těžko hodnotí, co to je vlastně jako neúspěch. Jo. Jako neúspěch může být třeba to, že mi dneska klient řekl, že moji službu nechce, shodou okolností, a na druhou stranu to může být i úspěch, protože já řeknu, OK, tak asi jsem někde udělal teda chybu, nebo jsem ho nepřesvědčil, nebo kde se stala ta chyba. A do budoucna to můžu otočit jako v můj prospěch. No, takže, a získat lepšího klienta. Přesně, takže jako a nebortit se z toho. Jako tak dobře, tak dostaneš jako špatnou zpětnou vazbu, fajn, ale prostě myslím si, že je to jako o tom, že jak to jako bereme. Jako ty se přece nebojíš toho, že za tebou někdo přijde a vynadá ti. A ty se bojíš toho, jak se budeš cítit, když on tady to dělá. No, a ty, když se naučíš kontrolovat tady tu zpomalenou, nebo to jako nespomalenou, tu jako hlubší reakci a ty si řekneš, aha, a já když vlastně pochopím, jak se cítit, nebo jak si dá v ten moment tu podporu, jak to jako zvládnout, tak najednou to nemusí být nutně neúspěch, který tě ušlape, a naopak to může být jako něco top prostě, jo, co ty můžeš jakoby využít. Takže tak. A jaký, když o tomhle mluvíš a nastavení toho právě, že něco, co neuspěješ, v čem neuspěješ, tak do budoucna může být vlastně něco, proč jsi uspěl v budoucnu. Jaký byl největší moment prozření, který vlastně změnil tvůj pohled nějakým způsobem celkově na život vlastně, mindsetově nastavení? Takhle, já si myslím, že to je nějaký jako kontinuální proces, který jako nemůžu úplně říct jako a teď, a když na sobě každý den makáš, každý den se učíš, opravdu jako se soustředíš na ty věci, na které by ses prostě soustředit měl, tak já si myslím, že pro mě to byl třeba ten moment, když se mi úplně nějak nedařilo, byl jsem v tom Španělsku první měsíc, druhý měsíc, a teď tam vlastně seš a zjistíš, že jako všechno to, co se děje tady v tom našem rybníčku, třeba v tom Děčíně, a někdo ti říká, pane podnikatel, nebo to nebude fungovat, nebo finanční poradce, a ty najednou zjistíš, že tam jsou jako úplně jiný borci. Jo? Jsou tam lidi, kteří mluví třeba 8 jazykama a je jim 23 jako nám, 21, 23, 25,
a zjistíš, že tam jsou jako úplně jiný lidi, úplně jiný hodnoty a vlastně nikoho to vůbec nezajímá. Co seš, kdo seš. No, Zeptaj se, jakou děláš práci a chtějí tě jako poznat jako člověka. A tam přišel můj takový moment toho jako prozření i toho jako tady, když budeme v obchodě. Jo, krásný příklad. A já na tebe budu řvát před celý ten obchod. Hej Dominiku, podej mi papriku, ty vole. Prostě. Tak tady všichni budou. Ty vole, oni jsou nějaký. Jo, ale to odletíš 2000 kilometrů do jiného státu. Jestli jsi byl někdy ve Španělsku, tak si to, tak až tam někdy pojedeš, tak si na mě vzpomeň. A uslyšíš ten hukot. Hola, mami, madre, pojď, tohle. Ty tam na sebe řvou. Je jim to úplně jedno. Ani vůbec si nemyslí jako, jestli je cvaklá. Ne. No. Oni na sebe volají, oni jsou expresivní, oni jsou jiný. No, a vlastně ten moment toho prozření byl takový, a kdo říká, že tohle je dobře, že tohle je špatně. No jasně. A když jsem si tady to uvědomil, tak co znamená neúspěch? Co to znamená, že to zkusíš jednou, dvakrát? Taková ta historka o tom Walt Disney, kdy on to zkoušel snad 300krát, aby dostal půjčku. No, jasně. Já nevím, jak to, já to moc to neznám, ale hodně se to v podcastech říká, tak jsem to chtěl. To je taková ta chytrá věta. Tak jsem teď už jsem jí zandal, můžeme jít domů. Jo. Ne, ale kdo říká, že tohle konkrétně je dobře, prostě? Kdo to říká? No, kde to je napsaný, ty vole? A nebo kdo říká, že si obvolal 20 lidí a že neúspěch skončil? Teď je to blbost, prostě. Tak tady to je asi ten moment toho prozření, no, že... Určitě souhlasno. Teď jako každý zemi je to jiný. Každý to říká, že prostě tady mi je nastavená nějaká mentalita, tam je nastavená nějaká mentalita, tam se chovají lidi jinak, že jo. A myslím si, že tohle jako je zrovna ten silný moment prozření prostě toho, jaký může být život. Teď může být jakýkoliv. No jasně. Kurva, jako co teď se rozhodnu a přestěhuju se na druhou stranu světa, něco tam za pár let vybudu a budu úplně jiný člověk. No. Budu žít úplně jiný život. No, je to jedno. Jako hlavně já od té chvíle, co jsem tam tady to viděl, tak jsem si tady začal dělat trochu prdel. No. Já když vidím někoho seriózního, úplně, aby náhodou nevypadal trochu jak blbec, tak já normálně, já před ním ještě klidně jako přidám trošku. Jo? Abych ho trošku jako podusil. Mně je to fakt jedno, jako prostě proč bychom se furt měli brzdit, aby si o nás náhodou někdo něco neřekl. No tak ať si řekne. Ať si řekne. Jak dlouho to vydržíš, jako, a když je to jedno, tak si řekne, no tak si řekne, bože, to je ale kreten. Jo, my s klukama jdeme, my se smějeme nahlas a někdo si říká, tyjo, já nevím, nejsou oni světý, no nejsme. Zhulený. Já víš? Klasika. Jo, a to jsou ty domněnky těch lidí a přitom my zažíváme ten nejlepší čas těch našich let, jsme tam autem, jedeme někam dokonce možná i do práce a jenom se prostě chechtáme, jo. A jiný člověk na to kouká, ty si určitě něco dali prostě. Jo, tak tady ty pohledy jako neřeším to. Je mi to jedno, co si o mě někdo myslí prostě. A zase na druhou stranu, když přijde někdo dobrý a řekne, hele, tak tady to už si přehnal, tak já zase umím říct OK, a já se umím stáhnout. Jo, že má pravdu prostě. Jo. A občas si myslím, že bychom mohli jako... Je to takový mé trochu heslo, že jako lepší krotit bejka za koule, než kopat osla do prdele. A ono... Co to znamená tohle, prosím tě, Já radši budu too much a počkám, až mi někdo sklidní a řekne, tak teď už si přesáh tu hranici. Než abych do toho nedal 100%. Jo, takhle, jasně. Než aby tě museli kopat do prdele. Jo, že prostě někdo si třeba řekne, hele kámo, tak tady to už si přehnal. A já řeknu, OK, promiň. A začnu se chovat samozřejmě jako normálně. Jo, a to stejný v biznise. Já se radši zeptám, jaký ten klient má finanční cíl. A on řekne třeba, tyjo, necítím, že je ještě vhodná doba na to, aby jste se na to ptal, nebo nemám ve vás takovou důvěru. A řeknu, OK, ale přece nebudu sedět doma po té schůzce a nebudu říkat, do prdele, že já jsem se nezeptal, teď to nevím. No jasně, no. Tak tady tím já se řídím. Ale už se ti to někdy stalo. A musel z toho dojít. No je pořád, než se to stane do dneška, že na to no, jasně, no. Jo. Ale lepší krotit bejka za koule, než kopat osla do prdele. To je mega dobrý rčení. Jako. To je fakt dobrý. A když se já to tím jako žiju tady. Jo. Já radši počkám, až mě někdo skrotí. Je to tvoje jako heslo? Jo. Máš i nějaký jiný heslo?
Jiný heslo... Heslo, jako kterým se řídíš? Jo, že třeba never quit prostě, já se nikdy nevzdávám. Jo? Nikdy prostě, já jsem nezažil nikdy moment, že bych si řekl, tak na tohle opravdu nemám. Jo, samozřejmě v nějakých věcech, když mi třeba něco nejde hodně, ale jakože v tom, co chci, tak se nikdy nevzdávám. To je dobrý, to je dobrý. To je jako třeba v tyhle ty hesla, tak to mám, jaký si to uděláš, taky to máš. Určitě. To určitě, tím se hodně řídím, to je asi největší heslo. Je vidět, že ten mindset máš nastavený moc dobře, ale je tam přece jenom třeba nějaká věc, kterou už se snažíš delší dobu změnit a jako pereš si s tím trošku a chtěl bys ji změnit. Jo, hele, určitě jako hodně věcí dělám dobře a taky dělám spoustu věcí špatně. No asi. A jedna třeba z těch věcí je jako ta negativní nějaká vizualizace nebo overthinking, že prostě občas nad nějakou situací moc přemýšlím zbytečně, jako, že si to ta situace ani jako nezaslouží, jo, jako ani není jako ale v tu chvíli hodnotná a já jí dám prostě jako něco, nebo nějaký třeba jako do dneška to trochu mám, může to být jako nějaký podceňování se, jo, může to být prostě, že mám taky momenty, kdy prostě o sobě jako pochybuju, jo, takže na jednu stranu já věřím tomu, že jsem nastavený jako brutálně, že já jdu prostě jako all in a na tu druhou stranu říkám jako, jsem tam úplně jako, ty vole, no jasně. Co to zase je jako. Jo, takže to, ať to všichni vědí, to není jenom růžovej obláček a vlna, ne vůbec, jako kolikrát nějaká situace, se kterou by si každý normální člověk takhle poradil, takhle s ní zaluskal, tak já jako nad tím overthinku jak prase a nevím třeba co s tím, nebo se porovnávám taky někdy, že jo, můžu se podceňovat sem tam, ale to porovnávání to už tolik ne, ale občas to podceňování se taky jako mám na to, nemám, jo jako, furt tam občas přijde, je to jako tam prostě, no, jako myslím si, že dokavať úplně ti není třeba, já nevím, 30, nebo nejsi opravdu nějaký jako největší borec. Jo, prostě, chlapák, vyděláno, prostě zajištěno, jo, to, co chceš, tak prostě tak asi ještě to tam jako nějakou chvíli bude, ale já jsem s tím v pohodě, já to přijímám. Já to přijímám a když mi není dobře, tak na sebe prostě netlačím a tak to prostě jako je v ten moment. A tak se cítím dobře. To je nejdůležitější. To je důležitý. Se cítím dobře. Yes. Hele, asi souhlasí, že mindset je z určitého hlediska o návycích, o nějakých tvých návycích. Je jeden návyk nebo něco, co jako fakt tě posunulo, ať už mindsetově, hodnotově, tak biznisově. Jeden návyk, který jako bys řekl top. Já bych řekl, že to je ten coaching. A jako, jako coaching a takovej ten čas sám pro sebe. Jo. To když máš, a je to jedno, jestli studuješ ty tvoje videa, jak jsi říkal, nebo ty podcasty, já nevím přesně tak, jak se to jmenovalo, anebo Vaška Tomance, nebo kohokoliv. Ale pro mě je to coaching a čas pro sebe, ve kterým já mám jako čas nad tím vlastně přemýšlet, kde ještě se můžu zlepšit, kde to dělám pořád špatně a mám tam i nějakou jako reflexi, jo, že třeba se bavíme s klukama a říkám, hele, co si myslíš o tomhle, jak třeba jsme byli támhle a já jsem ti tady to říkal a oni řeknou, no já si myslím, že ještě pořád jako to není ono. A já říkám, aha, OK. A právě tady v tom čase, kdy já mám tady ten svůj návyk, ten prostor pro sebe, tak tam to vždycky jako, tam to roste všechno, tam to roste. A je to nepříjemný, jako samozřejmě, tady ty časy sami pro sebe, jako musí si na to člověk zvyknout a tak. Jo, určitě to hodnotím podobně, protože když si člověk dokáže udělat čas sám pro sebe, tak to je totálně jako benefit života, že i kdyby jako hodinku třeba, přesně, nebo hodinku týdně, půl hodinky denně a udělat si něco, co ti jako přijde příjemný, že jo. Jak jsi říkal, prostě hodnotu dát sám pro sebe, ať už s tím studiem, nebo tím, že jenom ležíš s písničkama a přemýšlíš, že jo, tak ti to dá jako benefit brutálního klidu a toho, že jakoby můžeš se zastavit, proč by ses nezastavil. Přesně. A ještě ti to dá mnohem víc, než kdyby ses plašil. Přesně. Vnímám to úplně stejně. Úplně stejně to vnímám. Blížíme se do finiše 3. epizody, takže já ti dám závěrečnou otázku a to, jak by vypadal tvůj život,
kdybys neměl žádný mentální blok. Vůbec. Ty, já bych byl asi dobrý hovado. Já bych byl fakt asi, já nevím, já nemůžu úplně jakoby takhle říct jako přesně, ale já jako osobně na těch mentálních blokách hodně pracuji, aby to bylo jako na tom jako limitu, jo, abych opravdu jako to, ale vnímám to tak, že i sám sobě pokládám tu otázku, jak bych to mohl mít lepší. Jo, bys minulý díl třeba jak mít lepší sex. Jo, jak? Jo. A odpovíš si, já nevím. No, jasně. Jak udělat víc klientů v podnikání. Jak být spokojenější. Jak třeba já jsem takový vztekloun, jak se tolik nestresovat, když se mi zasekne ten počítač. A to jsou všechno detailky, které když ty poskládáš do té obří skládačky, prostě, kterou tady máme všichni v tom životě, a když postupně, boom, jak být efektivnější v práci, ťuk, prostě, jak dělat tohle, ťuk, jak se líp chovat k holkám, ťuk, jak prostě třeba jako být lepší kluk, jak být lepší manžel, jak prostě to. A když na tady tím přemýšlíš, tak najednou ty začínáš být lepší v práci, efektivnější v práci, seš lepší kluk, seš tohle. Teď a nemáš, ještě když k tomu by si neměl ten mentální blok, tak jdeš all in. To znamená, že když někam jdeš, tak seš tam boom, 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 ale nepřeháníš. Na Magora. No trošku, ale zase to nepřeháníš. Jdeš tam jakoby all in, ale all in tam můžeš jít i v klidu. Když přece to, že jde někdo all in, neznamená, že si bude rvát triko v restauraci a řvá jedno víno. To je blbost, že jo, prostě to také není. A prostě jako naopak si myslím, že jako jít all in energeticky a jedno jak emočně, seš radost, smutek, to, ale bejt tam. A právě když poskládáš všechny ty dílky z té skládačky a zároveň seš all in, tak si myslím, že to je nějaký recept jako na úspěch. Takže ne vyloženě nemít žádný mentální bloky. Žít s tím, pracovat na tom. Přijmi to. Zaujalo mě jakoby s těma otázkama, ptát se na ty různé věci, na to, jak se zlepšit v sexu, v práci, ve vztazích. Jak udělat tohleto, jak udělat tamhleto a přemýšlet nad tím trošku třeba v těch časech pro sebe, kdy máš, jo, takže nějak s tím pracovat, ptát se na otázky, zodpovídat si a pomalu jít. Hele, každá tady otázka, to jako nemusí být jenom na mindset a na práci, ale vem si, kolika lidem jenom hoří jako ty vztahy. Kolik lidí má prostě vyschlej vztah, po roce vztahu jsou jak manželé po 30 letech. No. Jsou spolu 20 let a je to ty vole suchý jako. Protože se neptá na otázky, neptajsou na to. Vůbec to nějak nechávají to bejt, pak že jo, jsou třeba, já nevím, na sebe nepříjemný, dávají, jo, něco, to je úplně klasika, něco se ti nepovede v práci a ty jdeš a doma jsi nervózní. No jasně, no. Mně prostě se to nestane. Mně se něco nepovede v práci. Nestalo se ti to nikdy? Nikdy. Já si nikdy nevylejvám svoje emoce na ostatní. Já jdu a když chci být sám, tak já se zavřu. Ale přece ty budeš mít super den, já na hovno a já ti ho přece nemůžu zkazit. No jasně, no. Takže já si sednu a říkám, OK, co se děje, proč se to děje, jak se to děje, co s tím můžu kurva udělat, jak se budu cítit líp, jo, něco si řeknu, dám si klidně tu pauzičku a za tebou, jako dneska, tak samozřejmě jsem měl pozdě a přesně, ale já jsem sem přijel a v top energii, že jo, prostě. A nešel jsem sem rozsekanej. No jasně, no. A vůbec jsem ti nevyprávěl o tom, že třeba mi dneska nedopadl klient. Prostě to tak je. Až teď v rozhovoru. Až teď, protože už jako to. No jasně, no. A v pohodě. Jako. Takže to si myslím, že na každém tom aspektu toho života, sport, fitko, vztahy, finance, podnikání, mindset, svůj osobní čas, když o trošičku se budeš ptát, jako a jak bych to mohl udělat líp, co bych mohl udělat jinak a budeš opravdu sledovat, jak se cítíš, tak tam pak uvidíš, že najednou z ničeho nic budeš takový jako, že budeš jinde. A všichni budou říkat, ty jak jsi to udělal. Ten jediný rozdíl bude ten, že jsi začal od toho jednoho kroku po 10 a pak najednou přesně proto ty úspěšní lidi mají třeba lepší holky, lepší vztahy, když mají ty hodnoty, ne nějaký jako jenom prachy, tak oni to mají, protože oni jdou krok po kroku prostě, no. Takže tak. Moto tohohle dílu. Jít krok po kroku ve všem a to je garantovaná cesta k
jako dlouhodobýmu úspěchu, nejenom finančnímu nebo to. Přesně. A ten život. Úspěch je to, co si každý sám určí. Přesně. Let's go. Let's go. Tak dík. Takže jo. Není zač. A krok po kroku i my. Přesně. Takže začal nám tady blikat. Začal nám to nevadí. Světlo. Je to v pohodě. Příště už blikat nebude. Přesně tak. Příště blikat nebude a jak kdybych se fotil. Přesně. Takže díky, že jste to dokoukali až sem. Mějte se. Čus. Čau.